Ahoj, já jsem Steak a vítám tě u novýho dílu Dotykáče. Můj displej! Konečně se vidíme po novém roce a dneska jsem si pro vás připravil jednu super zábavnou aplikaci na trolení vaší rodiny, kamarádů a známých. Tahle cool apka se jmenuje Crack Your Screen a při správném použití dokáže přivést lidi k zoufalství. A to přece všichni tajně chceme. Nevím jak vy, ale já mám nějaký kamarády, kteří nedají na svůj mobil dopustit, prostě to je jejich miláček. A pokud je chcete trošku pozlobit, není na to se na chvilku zmocnit jejich telefonu a nainstalovat jim tam tuhle věcičku. Protože když dotyčnej přijde a lehce zatřepe telefonem, tak se ta aplikace postará o zbytek. Tahle věcička vám vašeho miláčka může rozbít několika způsoby. A tenhle zrovna vypadá docela reálně. Samozřejmě je možnost, že můžete taky tu obrazovku vypnout, počkat, až ten člověk přijde a bude se tam snažit přihlásit. Co to je? Samozřejmě obrazovka funguje úplně v pohodě a všechny aplikace taky jedou. Třeba hudba. To mi tam dal brácha. Jo. Pokud už vás ovšem rozbitá obrazovka omrzela, malým zatřesením ji opět vrátíte do původního stavu. Mám tady pro vás ovšem jedno upozornění. Nedoporučuju tuto aplikaci zkoušet na lidech, co mají problémy se srdcem anebo vysoký krevní tlak. Pokud jim rozbijete jejich miláčka, mohlo by to s nima šlehnout. A tímhle moudrem se s váma dneska loučím. Mějte se krásně, někoho pěkně potrolte, na moje starší epizody Dotykáče se můžete podívat na YouTube, užijte si zbytek dne a mějte se krásně. Ahoj!